Výsadek antimony. František Závorka je první z mnoha pozapomenutých hrdinů z druhé světové války. Lubomír Jasinek do poslední tečky splnil vojenský rozkaz. Neprozradil nic. Nepadl do rukou nepřítele. Umírá v rozpuku svého nadějného mládí. Stanislav Srazil si podepsal definitivní rozsudek smrti. Výsadek Iridium. Válečné dítě Miroslav Špot. Předčasně dospělý Miroslav Křičenský. Věřící letec Vladislav Soukup. Nadaný hudebník Bohumír Kobylka. Výsadek bronce. Mladý sbormistr Bohumír Martínek. Odvážný lyžař František Vrbka. Romantický řezník Antonín Kubec. Výsadek kalcium. Právník vlastenec Jaroslav Odstrčil. Odmítnutý pilot Josef Gemrot. Milovník knih František Široký. Výborný střelec Karel Němčík. Výsadek barium. Malý velký Josef Šandera. Věřící evangelík Josef Žižka. Věčně usměvavý Tomáš Bíček. Výsadek sulfur. Rozporuplný zrádce Adolf Horák. Číšník z Nebozísku Oldřich Janko. Výsadek čalk. Svobodomyslný čert Bohumil Bednařík. Odvážný statkář Vladimír Hauptvogel. Ztracený knihař František Nedělka. Světa znalý pingl Josef Kincel. Výsadek klej. Poštovní úředník Antonín Bartoš. Moravský tramp Jiří Štokman. Nezlomný radista Čestmír Šikola. Výsadek karbon. Přirozený velitel František Bogataj. Neúnavný běžec Jaroslav Šperl. Veslařský mistr František Kobzík. Celoživotní voják Josef Vanc. Výsadek potaž. Velitel výsadku Jan Bartejs. Původně dělostřelec Josef Machovský Vrbka. Lovec králíků Oldřich Pelc. Věčný smolař Stanislav Zuvač. Výsadek Speltr. Majitel velkostatku Břetislav Chrastina. Pracovitý horník Jaroslav Kotásek. Žádaný kadeřník Rudolf Novotný. Syn vojáka Jan Bavrda. Výsadek Glucinium. Malíř a muzikant Vítězslav Lepařík. Ztracený mlynář Ludvík Hanina. A politický sadař František Trpík. Vášnivý sportovec Josef Cikán. Výsadek Wolfram. Student z velké rodiny Josef Otisk. Zákeřně zavražděný Josef Bierský. Výsadkářská legenda Josef Černota. Studnař z Kunčic Vladimír Řezníček. Horník a vulkanizér Robert Matula. Původní atentátník Karel Svoboda. Výsadek tungsten. Milovník koní Rudolf Pernický. Nadšený ochotník Leopold Musil. Výsadek embasy. Umělecký truhlář Karol Mladý. Automechanik šifrant Josef Hariň. Třetí vzadu Ján Grajzel. Výsadek platinum pewter. Nedoceněný dobrodruh Jaromír Nechanský. Zručný a statečný Alois Vyhňák. Pivovarský sládek Jaroslav Pešán. Poslední Mohikán Jaroslav Klemeš. Výsadek bauxit. Vlk samotář Pavel Hromek. Achtung, Achtung! Amtlich wird bekannt gegeben.